prosíme vstup. K nástupišti 1A přijde osobní vlak číslo 14.018 společnosti České dráhy ze směru celý známé. Pravidelný příjezd 11:25. K prvnímu nástupišti přijde osobní vlak číslo 37.19. Aby zamyslit se, pravidelný odjezd 11:30. Na nástupišti 1A nastupujte do osobního vlaku číslo 14. Cestující budou mezi stanicemi Olomouc hlavní nádraží a Velká Bystřice přepraveni autobusy náhradní dopravy. Autobusy odjedou ze stanoviště na ulici Táborská. Pro příchod prosím použijte podchod směr Hodolany. Přístup je označen směrovými tabulemi. Za vzniklé nepříjemnosti se cestujícím omlouvá. Thank you.
K prvnímu nástupišti přijede vlak LE číslo 1355, Žajovec, Studenka, Ostrava Svinov, Ostrava hlavní nádraží a Bohumín. Pravidelný odjezd 11.21. Společnosti České dráhy ve směru Bohumilice, Šternberg, újezd u Uničova a Uničov, pravidelný odjezd ve 12 hodin 37.